Filip Forman po prvním tréninku ve Finsku. Filipe, jaký byl trénink? Tak trénink byl krátký, bylo to vlastně jenom na ošahání si balónku a asi povrchu tady, protože je jiný, než jsme měli v Kladně. A je tady trochu zima, takže jsme se museli hodně zahřát a myslím, že před zítřejším utkáním to bude hodně důležitý se pořádně rozehřát, protože tady je opravdu zima. Vy jste do Finska přiletěli dneska v noci, jaká v týmu panuje atmosféra už tady v dějišti mistrovství? Tak bohužel letadlo nám úplně nepřálo, dorazili jsme pozdě, já jsem šel spát asi ve čtyři ráno, takže jsem stával až na oběd, ale myslím, že celkově atmosféra dobrá, hotel je podle mě krásný, skvělý prostředí, daleko od města a myslím, že už si to sedá a zítra už se těšíme na zápas. Jak se ty osobně těšíš na to, že vlastně po druhé v roce zažiješ první zápas mistrovství světa? Tak těším se na to hodně, jako je to něco jiného než juniorské mistrovství podle mě a jestli si budu moct zahrát tady konečně, tak to je pro mě super a myslím, že ten tým to chce a já o to chci učit taky.